Professor Horjava that has always impressed me is the breadth of his knowledge. He's very creative and original in the way he thinks. V České republice je Petr Hořava v oblasti teorie strun a kvantové gravitace absolutní jednička. Jeho práce zásadním způsobem ovlivnilo směřování teorie strun, což je teorie, která má ambici stát základním teoretickým nástrojem pro popis struktury a zákonitosti mikrosvěta. Quite ambitious and not timid. He takes on big questions and has made some substantial contributions. For example, his two breakthrough papers in 1996, co-authored with Edward Witten, have received more than 3,700 citations. Zásadním způsobem ovlivnil další směřování teorie strun, stali se vlastně klasickými prácemi. Byl to milník ve vývoji teorie strun. They provided a beautiful resolution and explanation how a specific string theory, the one that appears to be the most realistic, behaves when its interaction string becomes large. What happens is that it develops an extra dimension of space. This was an amazing insight. However, we know that it is definitely tou druhým pojmem gravitace Hořavy lišice souvisí s prací, který Petr napsal v roce 2009, zcela sám, a která přinesla zcela nový, radikálně nový způsob na spojení teorie Einsteinovité gravitace a kvantové teorie. Tento přístup se stal okamžitě zájmem mnoha dalších teoretiků a dnes je rozvíjen po celém světě. The fashions necessarily goes against the grain sometimes, and that's unusual. When I think of Professor Horjava, I recall him as being a delightful and enthusiastic colleague at Caltech, where he spent several years. When I was teaching at Princeton, he would come in and tell me these very interesting and creative ideas. Which I must admit, sometimes I was not smart enough to appreciate. Petr Hořava je strunář, tělem a duší, ale není struna fundamentalista. Ví, že teorie strun není řešení všeho, je to je spíše obecný velmi užitečný rámec, ale že je dobrý vnímat i podněty z jiných oblastí. He has a very broad and deep understanding of physics and mathematics, and he is also surprisingly knowledgeable about many of them. Tato otevřenost, bych řekl, že je možná v dnešní fyzice strunařů docela jako vzácnost, já si ji velmi vážím. Well, I certainly wish him my congratulations on this recognition that is so richly deserved.